We'll be right back.
svému státi. Líbat si tvou krásnou líc, mé se tvůj muž vrátí. Lásko, slyš mě, chvíse hlas, chvíse víc než jindy. Keži se mým se vrátí zas v náruč Rosalindy. Keži se mým se vrátí zas v náruč Rosalindy. Všichni. O všechny nejde, milost paní. Já tam musím. Jako dobře vychovaná milující neteř se přece musím rozloučit se svou tetou, než umře. Proto bych prosila, aby mě milost paní dala na dnes na večer dovolenou. Dnes to nejde. Ale milost paní, povídám ti, že to nejde. Přece víš, že můj muž musí dnes už bezpodmínečně do vězení. A stejně pořád nevím, proč musí milost paní sedět. Pro takovou hloupost, že dal výběrčímu daní facku a řekl mu, že je osel. Za to se chodí do basy? Jak vidět, chodí. A dokonce na 5 dní. Už se odvolal ke všem možným instancím, ale nic to nepomohlo. Třeba to ještě pomůže. Tobě už ne. Ne. Dneska ti prostě postradat nemohu a dost. Tetičko moje drahá. Já už tě nikdy neuvidím. Mama, pojď mi vzít, mé nech mě ustáti. Zase nějaký pouliční zpěvák. Vývat si tvou krásnou líc, mé se tvůj. Ten hlas? To je přece můj Alfred. Jak bych nepoznala jeho neodolatelný tenor. Peace.
kompromitovat mě před domem mého manžela vysokým A. Panenka Skákavá, to je bývalý nastávající naší milost paní tenor. Stejně je to zvláštní gusto. Co je platné i to nejvyšší C v hrdle, když o oktávu níže kde nic tu nic. Je mi líto, Adaha, ale pustit tě nemohu. Milost paní. Kdyby můj muž musel opravdu do vězení, tak tady přece nemohu zůstat sama. No. Ne. Ještě štěstí, že se už Alfred odklidil. Můj muž je tak strašně temperamentní, aspoň vůči mužům, že by... Nebesa! Alfred! Alfred. A proč ne můj Alfred jako dřív? Proč mi neletíš do náruče? Já už nelítám. Jsem vdaná. To mi nevadí. Ale mě to vadí. A což teprve mému manželovi? Odejděte. Sotva jsem přišel. Ani nápad. Kdyby se vrátil můj muž. Nevrátí, sedí. Byl jsem informován, že sedí. Náhodou ještě nesedí. A Boh dá ani nebude. Boh nedá, bude. A vy se z toho radujete, vy barbare. Však vy taky, protože mě milujete. Vás ne. Váš tenor. Já a můj tenor jedno jsme. Vás, Alfrede, já vás zapřísahám. Jděte pryč. No dobrá, půjdu, ale pod jednou podmínkou, že budu smět přijít, až ten váš kriminálník bude bloch. Nikdy! Kriminálník nebo ne, přesto zůstane mým mužem a já zůstanu jeho věrnou ženou. Dobrá, vy zůstanete, on zůstane, já zůstanu taky. A že mě tu vidíte ve smrtelných úzkostech, to vám nevadí? Nevadí. Přísahy, že budu smět přijít, až on tu nebude, já okamžitě odejdu. Přísahy. Tak dobře. Přísahám. A já jdu. S Bohem. Jaké pak s Bohem? Naschledanou. Nezveč. Zaplať pámbu, že je pryč, ale dalo to práce. Kdyby aspoň nespíval, ale jak slyším jeho hlas, hned jsem celá na měko. Kdyby aspoň Gabriela osvobodili, jinak nevím. Pro pána krále už ho slyším. Hádá se s advokátem, to není moc dobré znamení. Nechť jsou tihle advokáti, co si člověk draho platí, když by hol měl na ně vzít. Jenom klid. Po celé té proceduře jsem teď na tom ještě hůře. A to všechno spíská on. O, pardon. Tože on, jak tože on? A všechno smrtal tenhle slon. Cože jen se chceš? Vždyť je to lež, jak uvidíš. Tak vysvětlej mi přece, když. Všem vysvětlím. Já když smím, se obhájím. I křivku s tím, já vím, co vím, to prostě obhájit se nedá. Vy urážíte mě až věda. Potěšej jen váš pověk ten. Tam ztratil hlas pan advokát. Vy za co začal jste zazvát? Vždyť vy jste brepta koktaví. Vás teď hned stoupá do hlavy. Jste hloupý tulipán. A vy jste hrubý Jan. Vy zase pavijan. Řádíte jak urakan. Jsem prostě samý šlendrián. A vy to jak jste šarlapán. Vy mám těho hodně, co nechci slyšet víc. Už řekl dost, pan advokát. Ať radši jde už do vás spát. Opravdu mám, tak je už spát. Zde dveře jsou, jděte spát.
Nenastoupím sám, tak bojou pro mě, až jsem pěná. Co teďka? Co budeme dělat? Což já vím. Spravit dlouhý vůzum dní, v té tmě o zimě vězení. Zda útěchu ti může být, advokáti, co si člověk dá poplatit, když by hulgel na ně vzít. O čem vším je vinen Bůh? O pardon. Pardon. Teď to zvrta tak neslan. Jen co domů vrátí vás, proces obnovíme zás. Pak vám ještě ukážu, co všechno dokážu. Co dokážete? Co vlastně? Regulovat, apelovat, reklamovat, revidovat, recipovat, subentovat, devolvovat, involvovat, protestovat, likvidovat, exerbovat, exerbovat, arbitrovat, resumovat, exerbovat, exerbovat, kalkulovat, konzumovat, a budu triumfovat. Tak oni ti ještě přidali. Místo 5 dnů ti napařili 8. Za ten přídavek mohu děkovat tady tomu reptavému popletovi, který si říká advokát. To je ha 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 ha. A má tu drznost se mi vysmívat. To je ha ha hanebná lež. Vy jste Já jsem popopo. Vy jste popudil soud svým chováním. Já jsem popudil soud. Tak si to poslechni, Rozo. Jdu po schodech k soudu a koho nepotkám jako Pepu Grillhubera, se kterým hraju jednou týdně sket. Servus Pepo povídám já, servus Gabi povídá Pepa. Jak se máš? Ale blbě člověče povídám já, mám tady nějaké pitomé přeličení. Vidíš, to jsme na tom stejně, já taky povídá na to Pepa. A teď se podrž, když mě předvolali do soudní síně, kdo tam nesedí v taláru za krucifixem? Jako Pepa. A hned na to obžalovaný, jak se jmenujete. Pepo, za ta léta už bys mohl vědět, jak se jmenuju. Pepo se rozkatil jako čert a napařil mi 3 dny navíc za neúctu k soudu. Ne. Jak to, že ne? Vy jste to dostal písemně. Ne, nesmíte se divit. Na to jsou soudci ha. Čemu se pořád smějete? Háklivý. Jestli to nechat na mě, já bych vás toho vy. Já bych vás taky vy. Vysekal. No vy jo, vy břídile, ven! Už ať vás nevidím! Dáme papa, s Bohem! Pardon, No vás se budu bát. Buzinku, prosím. Vole, nemelo si, říká Aroka. Ty můj ubohý Gabrieli, 8 dní a už dnes? Barbaři. A to si mě tam chtěli nechat hned, ale já jsem je přesvědčil, že se musím ještě rozloučit s tebou. 8 dní a 9 nocí. Radši ty porouč. Co je, Adelko, co je? Pláčeš kvůli mně, že ano? To taky, ale hlavně kvůli své ubohé teď. Prýmá chudinka na kahánku. Ta na kahánku? Jsi mi před chvilkou viděl.
Jela směrem k vinicím. Oh, takže to s ní nemůže být tak zlé. Božínku, kdo pak ví, jestli tam nejela kvůli poslednímu na pomazání. Utři si slzy a nos a doskoč naproti ke Zlatému lvu a přines nám večeři. A ti dají to nejlepší, co mají. A pospěš si, mám na spěch. Už letím, milotvane. Ještě počkej, až se vrátíš, vyhledej mi v šatníku ten nejstarší, nejobnošenější a nejšpinavější oblek. Milost pán půjde na žebrotu. Žádný humor. Chci se do toho kriminálu obléct přiměřeně k tomu, v jaké společnosti si tam budu pohybovat. A ne nejdřív tu večeři. Prosím, milost pane. To ještě naposledy na večeři. Když budu muset strádat o chlebu a vodě. 8 dní a 9 nocí. Přišel pan doktor Falk. A tady máme našeho trestance. Ruku líbám, milostivá paní, gratuluju vám, že se toho tyrana zbavíte a na celých 8 dní, a tobě musím taky pogratulovat, kamaráde. Dostat o odvolání 3 dny navíc, to se jen tak někomu nepodaří. Ale pane doktore. Jenom honech, jako by se neznala. Máš-li škodu, o posměch se nestarej. Radši pošli do sklepa pro víno, tyhle zlé jazyky je nutno zavlažit, aby nebyly tak nabroušené. Tak. Ale nechte už toho špičkování. Pane doktore, musíme hledět našeho odsouzence trošku rozveselit. Milostivá paní, proto jsem taky přišel, abych tě pozval dnes večer na ples princi Orlovskému. Kdo to je? Jeden mládenec tu ze vznešené rodiny, peněz má jako železa, schází se u něho skvělá společnost, především ty nejkrásnější baletky Gamby, od prima balerín až po ty mladonké myšky z poslední brázdy. Myšky, to zní sice lákavě, ty jsi zřejmě zapomněl, že mám za hodinu nastoupit do basy. Ale červem basu tam můžeš až ráno, dneska jdeš se mnou k Orlovskému a dost. Já ho ani neznám. Ale co na to, moji přátelé jsou jeho přátelé a princ vede takový dům, že každý host, který ho dokáže trošku pobavit, je tam vítán s otevřenou náručí. No tak, lichometníci odjakživa tvrdí, že jsem velice zábavný společník. No samozřejmě, ty máš vždycky ty nejbujnější nápady jako tuhle, když jsme spolu byli na tom maškarním plese, pamatuješ? Já jako motýl, ty jako netopír. Kolosální legrace. Hlavně pro toho motýla, co? Ale já doufám, že dneska to bude stejně veselé. Dělej mi laskominy. Aha, tvá slavná návnada na myšky. Ano, moje hodinky. Nikdy neselhávající zbližovací prostředek. Já na ně dostanu každou, ode mne je nedostane žádná. Výborně, dneska můžou mít zase pře. Myslíš, že na ně nachytám i myšky ve vězení, že ano? To vyzkoušíš až ráno. Ale dřív, ještě dnes, se mnou pojď na ten ples. Dřív než tě zavlou v celé, o samotě nevesele. Hled se ještě pobavit, dobře jíst a dobře pít. Sotva polka zahaz v hluči, pěkné děvče kučeravé, ať už černé nebo plavé, budeš mít i v náručí. Když mi věříš, dej si říct, už sál hudbou zní, děvče tvé jde ti vstříc, a smích zazvoní, co bys chcel si víc. Jen k smíku a žertu tam mine noc, tam žál počeš čertu, tam ztratí moc. Když máš ještě dnes do žaláře jít, pak hleď naposled se pobavit, že je to tak. A je to tak? No to se ví, že je to tak. Ale má choť, to nesmí vědět. Slíbáži něžně, než půjdeš sedět. Kočičko má, buď s Bohem řekne, že ne. Mamiško, má dítě, mamiško s Bohem. Pravdu máš, vždyť spíš přes ty. Já jak kočka se z domu kradneš ven. Ať se najde klidně spát, a ty zatím budeš se smát, a děvčátka do tance brát, a děvčátka do tance brát. A
cizince hrát tam budeš, Markýz Renard se jmenuješ. Budeš tam zkrátka inkognito, tak pojď. Však ten rozsudek jsou venčer. Strach mám. Tak neváhej déle, jistě bál je dávno v proudu. Pravdu máš, vždyť to vím a dnes se popraví. Když máš ještě dnes do žaláře jít. Když mám ještě dnes do žaláře jít, pak se mím pak na posmece roztočit. Roztočit, to by odhodlal, pojdu na ten pán. Vždyť k čertu není tu, proč by se zbál. Krohodíme kulhavných, bíle šestí prožijeme, šampaňským to zapijeme, zurčen bude směv a smích. Krohodíme kulhavných, bíle šestí prožijeme, šampaňským to zapijeme, zurčen bude směv a smích. Provádíte, pánové? Milostivá paní, dalo to práci, ale podařilo se nám to. Gabriel se nám rozveselil. Jsem se rozveselil. Teď půjdu do basy jako na bál. Milostivá paní, co pak to nesete? Úbor pro našeho trestance. Snad ti bude dobře. Co pak? Já jdu do vězení, do zelí. Prostě, já jdu do vězení. Vždyť si přece říkal, Adel. A co ta Kajda? Chce se tam objevit, tak na uvítanou dostaneš 25 rákovskou. Pro pana Jana, ne. Milostivá paní. Vy už odcházíte, pane doktore. Už se nám připozdívá, já ještě musím zaskočit do vězení, abych tam oznámil řediteli nového strávníka. Tak servus, počkám tam na tebe, milostivá paní. Servus. Pozdravuj ode mě myšky. Jaké myšky? Myši. Myši, ve vězení budou myši, hej, tam. Ty tam budeš mít taky myši. No, to jsou proboha, ubohý Gabriel, aby tě nějaká nekousla. Ale to se neboj, to zase, to já, hej, já si s nima poradím. Já budu skotačit a budeme No, není čas na hlouposti. Já se jdu převléct. Do čeho? No, frak, bílá vesta, klak. Tak chceš jít do vězení? Já jsem dospěl k názoru, že člověk se má v každé situaci reprezentovat. Co ho to kouslo? Jakoby se těšil, že bude zavřený. Ale co já? Co si mám počítat s tím, co čeká dole? Jednou jsem přísahala a přísaha je svatá. Do salonu, doprava. Tak. Děkuji, můžete jít. Dobrou chuť přeji. Díky. Nic jiného už u lva neměli, tak posílají tohle. Přijmout. Ano, jedině přijmout, nic jiného se nedá dělat. No bodej, teď už je to zaplacené. Přijmout, ano, ale pak rychle pryč s ním. Ale nejdřív se musím zbavit Adély. Tak co, Adélko, jak se daří tetě? Děkuju za optání, milost paní. To víc, slavné to není. A nevězí za tou nemocnou starou tetou nějaký mladý, zdravý bratranec? Ale milost paní, co pak já? Jsem z bratranců už dávno vyrostla. Na tom konec konců nesejde. Vezmi si tu svou dovolenou. Díky, milost paní. Prvé jste byla proti. Byla jsem špatně naložená, ale teď jsem už v lepší náladě. Protože musím milost pán do basy? Nebuď prostořeká. Prosím za prominutí. Tak to bychom měli. Ještě trochu kolínské, Adélo, vodu. Prosím, milost pane. Děkuji, ale ne minerální, kolínskou. Kolínskou. Tak. Prosím, milost pane.
Nějaká růžička by nebyla? Růžička? No. Prosím, milostpane. Ano, výborně, špendlík. A špendlík? Tak. Prosím, milostpane. Co se stalo? Jsem se píchl. Tak proč piští Adéla? Já, milostpaní, nemůžu vidět krev. My nemůžeme vidět krev. No tak já už budu muset jít. Bez večeře? Ale já přece budu večeřet na vyvězení a tohle prostě. Tak, drahá Rosalindo. Můj drahý Gabrieli. Spí sladce, miláčko, a vzpomínej na mě. Já tuším už teď, že strávím bezesnou noc. Božínku, to je dojemné až k pláči. No. Tak teď máme dvě možnosti. Buď to se žalem rozplynout, anebo se od sebe rázně odtrhnout. Tak se odtrhněme, no. Já nemůžu. Ty to zkuste, milost paní. Ono to přece jenom půjde. Zde samotná, smutná, tak důl zůstat nám. Vím už, jak bolest hlutná, když s ní si nezoufám. Dny trávili jsme spolu, krb náš tak milý hřál. Teď žena, abych tady truchlila o samotě.
Dokud nepřijde ten druhý, bude mě chtít utěšovat. Ale já se nedám. Vy už jdete? Ano, a on už hačá. Hačá? Hačá. Ne. Ach. No, vidím, že jste mi připravila občerstvení. Děkuji za pozornost. Děkuji. Jenom žádné okolky. Jako doma. Jako doma. Ano, tak je to správné. A vidím, že jste mi tady připravila kupánek. A domácí čepičku, v těch si skutečně budu připadat jako opravdový pán domů. Proboha, co to trobíte? Dělám si pohodlí. Ale co ty, matko, ty nemáš hlad? Co je moc, to je moc. Ale bábovku s kafem k snídani nechci, matko. Prosil bych kaviár, roast beef a vlašský sal. Snad tu nechcete zůstat ještě k snídani? A koňák. Vy jste se zbláznil. Pustila jsem vás sem, protože jsem vám to pod přísahou slíbila. Ale tím to končí. Přece mě nechcete kompromitovat. Ne, ale taky nechci přijít o tak báječnou večeřičku. Jesme, píme, písně, pijeme. Oh, pro boha, jenom žádné zpívání. Ale proč? Kdy jsi si mívala ráda můj tenor? Až moc. To je právě to. Tak dost řečí a zpívat. Nalej víno, zvedni číš, chceš-li snášet každou tíž, až se vínem zahřeješ, starostem se vysměješ. Pij a oči rozjasníš, já to dobře znám. Pij a srdce potěšíš, věrnost je jen klam. Nikdy přece ideál před životem neobstál, proto dneska chci se smát, zítra budu lkát. Dnešní den, lásko myslí na mě jen, dnešní den, dnešní den, měj pro mne lásku jen, víno nad tě, hezký je na světě, la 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 la, hezký je na světě, víno píš na květě. Až se vínem zahřeješ, starostem se vysměješ. Pij a oči rozjasníš, já to dobře znám. Pij a srdce potěšíš, láska je jen klam. Nikdy přece ideál před životem neobstál. Proto dneska chci se smát, zítra budu lkát. Jenom dnes, jenom dnes, víno sklenku pernes. Jenom dnes, jenom dnes, to sklenku vzhůru vznes. Slyším venku nějaké hlasy. Poslouchejte. To mi nebude. To mi nebude. Co jsi počul? Ha! Pro
Prosím, nelekejte se mnou, stivá paní. Jsem Frank, ředitel zdejší věznice. A chci mít to potěšení doprovodit našeho manžela do jeho zátiště. Ale už přece už, co? Jak si... Nalej víno, smedničí, ha! Chceš mi slážet každou tíž. No a nechte toho zpívání, nejsme tady sami. Přijdi na zdravý konec, že napraví. Vážený pane, vůz čeká dole, doufám, že se nebudete stavět na odpor. Jenom dnes vína sklenku kertu nes. Jsem rád, že to berete spíš z té humornější stránky, pane. Připij mi na zdraví, na zdraví. Jenom dnes. Jenom dnes, o sklenku kertu dnes. Já rád připil jsem vám na zdraví, teď račte ale do mé šatlavy. Co dělat mám, já nejsem ale její muž, nejsem ten, koho chcete. Že nejste on. Řekl jsem to už. Ach, prosím, neblázněte. Jdu to říct, že jste můj muž. Což již to v skutku není on. Což snad chce pan to tvrdit nám, že s mužem cizím si dává. Jsem žena počestná a každička je pochybnost. Neurazila můj ctnost. Mou věrnost každý zná. Chcete více důkazů, dokladů a průkazů. Kdo světí vás v tak pozdní čas tu se mnou vínu pít. Váš opad přec směl bych vás na ostní čas, tu se musím si víno pít. Máš hod, pane přec, ten ospalec, to může snad jen vás říct. No, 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 milostivá paní, ale nijak se mi to nepozdává.
mám už té nad base za vašeho manžela. Proč zdráháte se zase, co vám hubička udělá? Už dost, tak nechte to být, nečeká ještě společnost. Vždyť musíme už jít, tak nechte nás už přece jít. Můj manžel tam je a vy prostě vás. Jen jestli mi raději nezlomí vás. Však nezroďte mne. To jistě ne. Jen nezroďte mne. To jistě ne. Vůz dole čeká nás. Je čas, je čas, je čas. Mám tady blízko pěknou pecni plnou ptáčku dlí. Ti sobatí si semenec a špatně nebydlí. Já zvu vás, pane, mezi ně, jak je má povinnost. A sedíte-li nevinně, a sedíte-li nevinně. Pakujte před, pakujte před, co nejmilejší host. Co dělat mám, to svoluji. Však mažte tam, to slibuji. Je čas už jít. Jen dopřejte mi tedy, bych se líbal naposledy. Do záření je čas už jít. No, nech se ještě políbit. Proč mám těli odtud i chvíli? To mě trápení dodá síly. A čoňčete tu hloupou věc, když nedojdeme na konec. Chci jít, je pozdě přec. A tady blízko pěknou pec, mě plnou tážku dlí. Ti zopají si semenec a špatně nebydlí. Já jsem vás, pane, mezi ně, to tvoje povinnost. To se díte, mě nebydlí, však půjde se o zvost. Do té dělky z velka zjedním cimi Češi. Vám se půjde celé díst a být. A jen vždyť a žít, že zde dostanu, že to věří, aby tvé vzále. Pak zábava, milý doktore Falke, když mě nic nebaví. Nic mi není k smíchu. Jen nuda, nuda, nuda. Ty miliony, co mám, jsou mé neštěstí. Tohle neštěstí bych s vámi měl rád sdílel, jasnosti. A vy myslíte, že se dnes pobavíme? Pevně v to doufám. A jakže se jmenuje ten váš dramatický žertík? Pomsta netopírova. Zní to slibně. A
tedy je jedna z účinkujících moje psaníčko zapůsobí. Zřejmě supreta, že? Panenko skákala. Adela? Co ty tady? Já žasnu. Já žasnu, že žasneš ty? Přeci mě jsem sama pozvala. Já. Tak ty už si nepamatuješ, že jsi mi psala. Já, že jsem ti psala, no to určitě. Jsi z tebe někdo vystřelil. Vystřelil? Ze mě. Co jsi to řekla? Vystřelil. Že se někdo vystřelil ze mě? Ten noc si mě nepřeje. Kvůli tomu já jsem málem pohřbila naši starou tetu. Víc seděla putinku slas, abych s milost paní vyrazila dovolenou. Na černo jsem si půjčila tuhle robu. Přijdu sem. A ty si ještě tváříš kysel, jako bych ti chtěla pumpnout o poslední pětku, ale tak hluboko já jsem ještě neklesla. Já, že se tvářím kysel, je bodyť by ne. Ty obyčejná komorná. Takhle nobel společnosti. Ty se nedělej, ty hopsando z poslední brázdy. Náhodou ze třetí, už ze třetí. Od kdy? Od kdy? Káš? No víš, že v tom nevypadáš zrovna nejhůř. Víš co? Tady tě stejně nikdo nezná. Já tě představím jako... jako začínající umělky. To by šlo. Hrát divadlo, to je moje vášeň. Psst. Už jdou. Kdo, kdo? No přece princ Orlovský. Koukej hrát pořádně, ať nám neuřízneš v ostudu. A pánové. Moje dámy, já vás vítám. Výsosti, dovolte, abych vám představila svoji sestru Olgu. Nepochybně také umělkyně, že? Začínající, princi, začínající. Ale říká se, že slibuje. To si dám líbit. Já miluji umělkyně a ty slibné zejména. Nemá náhodou vaše jasnost chuť na partičku vedle u karetního stolu, co uhraje? O, nikoli, co kdybych zase vyhrál. Ta nuda. A co vy, mé dámy? Nechcete zkusit štěstí a prosázet za mě pár tisíc frank? S největší radostí, princi. A co, když to všechno prohrajem? Pak budu mít aspoň to potěšení, že vás zase brzy uvidím. Pánové. Dámy. Pánové. Jasnosti, já bych rád pracoval s překvapením, ale něco vám přece jenom prozradím. Tahle ta Olga je komornou u našeho hrdiny. Tak co? Jak se ti zamlouvá? Princ nebo ta peněženka? Ta peněženka ohromně. Oh. Jasnosti, dostavil se náš hrdina osobně. Já bych vám měl malou prosbičku, jasnosti, až vás seznámím, leďte ho chvilku zaměstnat. Já mezi tím pozvu ještě jeho ženu. A co když nepřijde? Ručím za to, že přijde. Markýz de Renard. To je dost, jasnosti, dovolte, abych vám představil svého přítele. Pan Markýz de Renard, princ Orlovský, náš hostitel. Vítám vás, Markýzi. Pánové, prominou jasnosti. Mohu se vás na něco zeptat, Markýzi? Samozřejmě, jasnosti, tažte se. Ale chci slyšet pravdu. Celou pravdu a nic než pravdu. Přirozeně, jasnosti. Nevypil byste si se mnou skleničku madejrského? S největší jasnosti, radosti, jasnosti. Co ale nadělá celý kupu sklenice madejrské? Ivane!
Ano, pane. Madeiru. Ano, pane. Posaďte se. Až po vás, jasnosti. Sedněte se. Prosím. Už sedím, jasnosti. Pijte. Na vaše zdraví, jasnosti. Nepočkej. Nejdřív vás musím obeznámit se svými zvyklostmi. Já vítám hosty ten co ten, jen abych nebyl sám. Jsem rád a velmi spokojen, když mnoho přátel mám. Tak společnost je vybraná, mou ludu zahájí. Kdo chce zeď tančit do rána, ten máme uznání. Však nikdo ať zde nezývá, vždyť byl bych nucen říct. Ach, já šku ten chleb protiva, ať nevkročí sem víc. Ach, já šku ten chleb protiva, ať nevkročí sem víc. Mám zásadu, jak víte, co chci, to udělám, co chci, to udělám. Já totiž se vždy řídím jen tím, co chci já. Já totiž se vždy řídím jen tím, co chci já. To jsou tedy skutečně svérázné, Morris. Když rozhostí se noční klid a jiní chodí spát, v té chvíli teprv začnu žít a piju, tančím rád. Vždyť vím, že jednou pod drnem se naspím dost a dost. Až pak chci splatit uhrnem daň za svou nespavost. Však rázem ve mně zbudí záž, kdo zív nejednou jen. Hned sluha dá mu jeho plášť a vykáže ho ven. Hned sluha dá mu jeho plášť a vykáže ho ven. Mám zásadu, jak víte, co chci, to udělám, co chci, to udělám. Já totiž se vždy řídím jen tím, co chci já. Já totiž se vždy řídím jen tím, co chci já. Originální, opravdu originální. Chutnalo vám, ne, madajerské? A ještě nevím. Znamenité. Mně bohužel nikoli. Kdysi dávno na mě podobné dráždivé prostředky účinkovaly, ale teď už mi nechutná nic. Ano, ano, ani láska. A přitom bych se tak rád pobavil, tak rád bych se od srdce zasmál, ale nic mi není k smíchu. Snad dnes. Doktor Falke mi slíbil, že se dnes pořádně zasmějeme. A to vám. Mně? Ano. Považte vám. Jasnosti, všechno je připraveno. Si to šeptají, a proč mě? Milý princ, tady vám vracíme z kořápu. Zádra je bohužel v tom. Oh. Výselsky, ten váš alibi nás obrhral o všechno. Tohle naše komorná. A náš měl stát. Dovolte, abych vás seznámil, prosím, dámy. To je slečna Ida, slečna Olga, pan markýz de Renard. Vy se jmenujete Olga? Ano. Vám se to jméno nelíbí? Ano, jistě. Jenom žádnou blamáž. Zdá se, že slečna Olga vás velmi zaujala. Ale ne, jenom ta podobnost, prosím. Vy se jmenujete odjakživa slečna Olga? Od narození. Jako jste vy markýz, pane markýz. Zajisté, zajisté. Frapantní podobnosti. S kým, pane markýz? S jednou komornou.
jsem tu na nějaké komorné, no to je impregnace. Vy mě chcete urážit. Hosté moji milí, toť podařená věc, vyjdete v pravou chvíli. Co jest, už můžete přec? Ne, v této slečně milé, pan Markýz vidí svoji, o jak pošetile. A koho? Hádejte. Mně za komornou pokládal, no to jsem tedy dal. To není zrovna galantní, a je to výruch zlosti. Tak zlé se splé. Tak zlé se splé. Tak zlé se splé. A zmílil jsem se na moučest. Co ten si dal? Co ten si dal? Dík velké podobnosti. Monsieur Marquis, muž jako vy, svět má před zlé. Jako znalci dám, prodradím vám, si příště pozor dát. Má ručka je bílá, jak sníh, a něžný je pár nůžek mých. Má řeč a vychování, že není přece zdání. Nuž kde je pomorná, co tohle všechno má? Už kde je pomorná, co tohle všechno má? Což nemusíte přiznat sám, že přímo k sebi ho je ten klam. A jdu vzdych, jste pokří, spát se musím, až se dusím. A jdu vzdych, jste pokří, mi, drahé dám. Když tak pěkně prosíte, ale příště si dávejte na hezké komorné lepší pozor. Jasnosti, přišel Chevalier Chagrin. Kdo? Ředitel věznice Frank. Aha. Chevalier Chagrin. Vítám vás jménem jeho jasnosti. Výsosti, prosím za prominutí, že jsem se tak opozdil, ale musel jsem ještě vyřídit jednu velice nepříjemnou záležitost. Neomlouvejte se, můj milý chevaliere.
Mí hosté už jsou zde jako doma. Chevaliere, dovolte, abych vám představil vašeho krajana, Marquis de Renard, Chevalier Chagrin. Bonjour, monsieur. Parlez-vous français? Oui. J'ai l'honneur, serviteur. À la bonne heure, chiffonneur, masseur, parteur. Tak, pánové, my vám chceme taky rozumně, tak po našem. Největší radosti. Velice rád. Jste už zde v lázních delší dobu, šavalíre. O, teprve několik dnů. Pánové se ještě nikdy nepotkali? Bohužel ne. Já se pohybuji po hříchu, tedy v uzavřených kruzích. Ale doufám, že napříště už budu mít to potěšení. Ano, jistě. A budeme se vídat častěji. Napříště určitě se budeme vídat častěji, ano. A své přátelství prohloubíme a utužíme. Monsieur Martin? Velice roztomilý člověk, ten Chevalier. Ten Marquis se mi velice zamloupal. Co teprve, až se pánové, jak se patří, poznají. Výborně! A kdy dostaneme něco k jídlu? Viděli jste, ta celá naše Adelanta má taky vždycky takhle hlad. Naše Grácie musí mít ještě chvilku strpení. Čeká se totiž ještě na jednu dámu. Na koho? Je to dáma z vysoce urozené společnosti, uherská hraběnka, která velice toužila přijít na náš večírek, ovšem z jistých důvodů se poněkud opozdil. Asi je chudinka vdána a čekala, až bude manžel pryč. Tak. Její manžel je totiž příšerně žárlivý. Proto jsem také hraběnka přijde v masce. A já vás prosím, abyste respektovali její inkognito. Zřejmě to bude nějaká stará ochechule. Jistě, já tu masku si vzala proto, aby se na to hned nepřišlo. No, aby byla zajímavá. Kdybych nevěděl, že to není naše Adela, tak bych přisál, že je to naše Adela. Budete mě ještě dlouho zkoumat, pane Markýze? Ale je hezčí než naše Adela. Zkusím to se. To jsou rozkošné hodinky. Ony jsou to vlastně dámské hodinky, dalo by se říct. Dámské? Doufám, že dnes poznám nějakou pomilování hodnou dámu, které je budu moci darovat. Jenom škoda, že jsou tak zaprášené. Ale já bych vám je vyfoukla. Viděli jste to? Celá naše Adela. Ta taky takhle vždycky zapiští, když jí dám pusu. Doufám, že v té masce mě pan manžel nepozná. Šaty mám nové, ty ještě nezná. Buďte úplně klidná, milostivá paní. Pane doktore, je to skutečně pravda, co jste mi napsal? Stačí se podívat, prosím. Tamhle máte svého ubohého vězně. No ovšem, prohání ženským sukněte ničema. Ale pro boha, ta ženská, to je přece naše komorná Adela. Správně, to je vaše komorná a ve vaší toaletě, milostivá paní. No počkej ty, ještěrko, já ti dám tetičku, to budeš koukat. Ale jenom ne dnes, prosím, jenom ne dnes. Žádné strachy. Pomsta je dobré jídlo, ale nejlíp chutná za studena. Ale zítra vám to spočítám oběma. Klid, milostivá, klid.
Tyhle myšky, to je rozkoše, Maniere. No to je vrchol. Ředitel věznice se tu bratříčkuje se svým vězněm, místo kterého sedí nevinný. Řeknu vám, ale pane Markýzi, ty vaše hodinky jsou učiněný zázrak. To nestyda se vydává za Markýze. Musím vám říct, Chevaliere, že jim děším za nejedno vítězství u krásného pohlaví. No, kdyby tak tohle slyšela tvoje žena. Ta už dávno spí a sní o svém Gabrielovi samozřejmě. A její Gabriel si z ní zatím dělá blázny. Ale víte, co je zvláštní, pane Markýzi, že jsme se dosud nesetkali. Doufám, že vás budu moci co nejdříve přivítat ve své rezidenci. Hned zítra ráno. Moc roztomilý člověk, ten Chevalier. Markýz se mi velice zamlouvá. Měli bychom se spřátelit. Vážně ze srdce rád, pane Markýzi. Ze srdce rád. Čemu se pořád směješ? No, že se tady objímají dva mužky v přítomnosti krásné ženy. Oh, a to je jistě ta. Uherská hraběnka. Vypadá lákavě. Pánové, dovolíte jistě, zkusím se štěstí. Tak jen do toho, ty kazano. A dobré pořízení, pane Markýzi. Řeknu vám, ale ten Markýz je pěkný čtverák, zrovna jako ten Eisenstein. To máte docela pravdu. Nejradši bych mu utrhla uši, ale nesmím se prozradit. Tak krásná a tak sama, madam. Jak vidíte, sama, pane. Oh, to jsou ale krásné hodinky. Ano, oni jsou to vlastně dámské hodinky, dalo by se říct. Doufám, že budu mít dneska to štěstí a poznám nějakou. A takové hodinky jsou k dostání? No, dostane ode mne ta nejkrásnější dáma, kterou dnes večer poznám. A doufám, že to budete vy, madam. Promiňte, pane, ale... Vy nejste ženatý? Já? Ženatý? Co pak na to vypadá? To je lotr. Už jen kdybyste mě chtěla přesvědčit, že vy jste ta nejkrásnější dáma dnešním večírku, to byste musela sundat masku. To ne, dnes ne. Až zítra. Zítra? Ano, zítra mě uvidíte bez masky. No, tak zítra to bohužel nepůjde. Ne. Proč? No, protože já mám sezení. Tajné s vyloučením veřejnosti. To je ale věčná škoda. Ona je opravdu okouzlující. Kdybych mu tak mohla hodinky vzít, to by byl corpus delicti. Pane Bože, to je žena, ale proč je rozčilena? Vzrůz jak sosna, chůze vznosná, zkrátka krasavice jest, jak by se teď dala svést? Mám říkal, že jde sedět, a teď musím tohle zvědět. Jsou to časy, místo pasy, tam, co je tu o 106. Jen si počkej na můj trest, jen si počkej na můj trest. Proč chceš stále skrývat líz za to ty líbe zma? Snad bys mohla aspoň říct, zda je tu někdo, kdo tě zná. Znovu na pana můj poprosím, masku já si ponechám, co vy víte, proč ji nosím, ale právo na ní. Jak se nahledíš, tleskně bije srdce mé.
zjistit dá se hned. Pojď mi toto znát, to pojď mi hned, to spočítat, to pojď mi hned, to spočítat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, devět. Ne, to špatně je, vždyť osmičku jste zapřela. Teď jste mě zmátl docela, což vy střídace. Jak to? Jak? Vy račte počítat můj tep, já hodinky chci sledovat. Tak mi je prosím račte dát. Začnete vy, pane Marky. Pouz radostí, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, Neznámá, ta uherská hraběnka. Co o ní mluvil doktor Falke? Na to jsem opravdu zvědavá. Já třeba se nám ukáže. Zkusíme. Vážená masku. Jestli nejste šeredná jako noc, tak se nám ukážte. A masku dolů! Ne, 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 ne! Ale no tak, děti! To je přece proti naší domluvě. V mém domě může každý chodit, jak chce. Zahalený nebo odhalený. Jenom se nestyďte, krásná dáma. Masku si klidně ponech. Krásná dáma je pěkná nestyda. Vyfoukla mi hodinky, ani nemrkla. Panstvo, já se vsadím, že je to nějaká zboristka od nás z baletu. Já bych krk za to dá. Že to žádná hraběnka není. No tož uherská. Já tomu věřím. Já. Kdo to dokáže? Hudba? Ne. Národní tóny mé vlasti mohou mluvit za mne. Thank you.
Já. Vy, tak nám to vypravujte, vy. Ale ne, já nevím, tak já nesmím. Prosím, když jinak nedáte, tak prosím. Stalo se to asi před rokem. Na zámečku za městem pořádalo panstvo ples. Maškarní. My jsme tam byli tuhle s Falkem pozváni. Já jako motý. Falke jako netopír. No bavili jsme se božsky. No a já si najednou dostal nápad. Ne. Připíjel jsem doktorovi tak vydatně, že byl kránu namol. Pak jsem ho naložil do vozu, odvezl do města, složil ho tam na lavici a zmizel jsem. Když se ráno z té opice probral, tak musel přes celé město mašírovat až domů. No, ale v kostýmu netopíra! No a od té doby mu neřekl nikdo jinak než doktor netopír! Moment, já od vás to nikdy neoplatím! No, vyloučeno, prosím. Já se vám totiž na ramě na pozoru. On se má na pozoru! Ale nápad to byl epochální. Tak přátelé, prosím, všichni ke stolu. Kde? Co ta spadla na maska? Nespadne ani teď. Až zítra. Kdyby vás tak viděla vaše markýze, cože, pane markýzi, tak vy jste ženatý? Jenom částečně, do jisté míry. Takže po mých nadějích je veta. Ale ne, krásná hodinářko, jenom doufej. Moje žena je stará jako Metuzalem. Ošklivá jako sova. Jen kdyby tak věděla, kde jste a co to tropíte. Ona si myslí, že jsem ve vězení, že se vězím někde docela jinde. Šampaňský nektare, ty králi mezi víny, v tobě se spojily všechny živly. Země ti dala vůni, voda lesk, oheň žár a vzduch svého ducha, který se dere na svobodu. Ať žije tvůj majestát a jeho podaní! Ognjem zatarema, tra-la-la-la-la-la-la, to špirži pod plema, tra-la-la-la-la-la. Uč králové se souži a po vavříne touži, když žije místo slávy, se napít vinné šťávy. Už zvuku kříž, ať věčná sláva chváli, zík moc tě vína králi, zík moc tě vína králi. Už zvuku kříž, už zemláce utiš vína pan, provolán, s jasodem buď šalám, pustu krále v našim zván. Zvuk, a věčná sláva chváli, zvuk, moc tě vína králi, zvuk, moc tě vína králi.
questo colpo, tra la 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 la, e senza il smolco, tra la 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 la. Cazzicchio se mi escali, tu facci me se smali, cazzi se ti mi esicco, già posso rapopiccio, tu sconcio, ficcio, ai piedi da sua magmari, si cozzi e mila crali, si cozzi e mila crali, tu sconcio, ficcio, Spina par, vina par, popolar, già so te buccia, un posto grae, ma ci svar. Spina par, vina par, popolar, spina par, Monsieur Marquis. Merci, merci, merci. Nazdraví, chevalier, a Marquis. Merci, merci, merci. Merci, merci, merci. Mně slyšte však, chci navrhnat. Já vím, no. Já vím, vznikly tu lec, jaké svazky, ať přátelství nebo dokonce lásky, a proto se můžeme ve spolek tež sestrami a bratry zvát. Budem pít na bratrství, jsem pro. Pít na bratrství, jsem pro. A vy, krásná masko, nejste pro. Já to zkusím, když tedy musím. Teď každý skleňku si přichystej a k sousedovi nakloněn pěj. Bratře můj, sestřičko, mátře drahá, rádi se mějme tak, jak vás mám já. Bratře můj, sestřičko, mátře drahá, sobě sluhovko, ty nás rádi, a to na věčnost. I když možná dost, dnešní žár hned cicek skladí. Hupičku, jak se zvat, ty na potrat. Hupičku, jak se zvat, ty.
už dost, veselý buď každý host. Teď, pánové milí, už k tanci své dámy, vy svět ve dvorně navrčí. Veselý pánový rovný, ať rozhodí se sám. Celý život, ach ano, jak to bude pojemné, až opět se sejdou ráno. Hodinky mi špatně jdou. Myšli bohužel vítečně, ušli to, alež hoci je mě. Rád bych znal však krásku, jež se stále skrývá v masku, aby mohla hodinky brát, poznal bych i tu zrád. Proč a nech mne hned, jež mé uslovu šelí s hrůzou zblet. Ha, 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 a proč se bát? Ha, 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 co je se sám? Ha, ha, já musím se sám. Kdybys byl muž, jednou bys muž. Ty strach ani nemáš, že přivodíš se pouze. Ach, o kuráž není nouze, drahá, nezdrahej se víc. Já vyskáván, nejsem vyská, rozčítlý mám teď ušli. Jak chci tě zvát, nebojím se nic. On chce tě znát, nebojím se nic. Sám odhalím tvoji krásnou lic. Sám odhalím tvoji krásnou lic. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Klobouk sem, já už musím jít. Klobouk sem, já teď musím jít. Klobouk sem, on musí dožít. Už jsem dávno měl jít. Dávno měl jsem to zvapit. Klobouk sem, klobouk sem, ach je, ale už je. Po mostě mám to blíž. Nebo půjdu, příteli mej naši, jen pojďme již. A dobro most, a pojďme si nám, ani mám čistá. Věci mě pojďme zas, čistá. Věci je vím, že mu je cestá. Čistá mě jen to bylo, čistá mě jen to bylo, čistá. Thank you.
to je živobytí. Prýma živobytí. To je fešácký kriminál. A že jsme jí s naším panem direktorem už prošli požehnaně, ale takhle fešácký kriminál, to jsme ještě nepoznali. Takhle tlustý zdi a silnou slivovici, to neměli zatím nikde. Ach já. Tenhle ten mi pije krev. Ten z té dvanáctky. Ten Eisenstein, nebo jak se jmenuje. Ten tam furt skůrá, jak nějaký ticho! Je tohle to možný? A jsem řekl ti ve věznici, se nesmíš pívat a muzičírovat. Ať tam na tebe nejdu. Já to musím takhle, protože ten mi nedá pokoj. Je vší tam bude. Je to dobrý. Což neřekl ti hlas tvůj? Tak ty nedáš pokoj. No tak to si přišti na svůj vrub, já tam na tebe jdu, ale to teda něco uvidí. Až se budou ty stěny třást. Až já pokoj. A bývali jsme. Všech má dobrou vůli, já tam na něj budu muset jít. I ten zve jak pardál, to musí před sebe jít, že přece, že tady máme takový tlustý zdi. Já ti teď ukážu teď. Takže to opět. Oh! Pěkně vás vítám, monsieur chevalier Chagrin. Vítám vás doma ve své rezidenci. Oh! Zatracené šampaňské. Nádherná noc. Vítán, markýzi, buďte mým přítelem a podejte mi ruku. Olko! Spím, prosím. Ido! Plácem budíš víno pán, provolán. Plácem budíš víno pán, ústavně provolán. Už našemu vládaři slav. Ah, tak do práce. Povinnost volá. Do práce. Bach, ta hlava. Zatracené šampaňské. Cylindra žijou pana direktora, tak je to možný? Pan direktor nikde. A tady má, aby tak nakonec... Yeah.
pan direktor už je tady. Jak je to možné, že mi to uniklo? A už zase pracuje, až se s něj kouří. Pane, potíže se hlásím, pane direktore, k raportu. To seš ty, Froši. To jsem já. Prosím tě, stůj rovně, nemotej se a nevrávorej. Poslušně hlásím, pane direktore. Já stojím rovně jako svíce, ale mám dneska takový nějaký podivný vítr. Slivovice se mnou trochu mydlí. Abych to zatracil, šampaňské. Mně se všechno trošku míhá před očima. Mně se míhá už leta. Všechno v pořádku, nic se nestalo. Jinak je všechno v pořádku, pane direktore, poslušně hlásím, že by tady byl klid, nebýt toho, že ten z těch 12, ten Eisenstein, ten řve jak pavián. Pan stěžuje pan Eisenstein. A že chce právníka a doktora. Doktora. Práv. Blinda. Tak jsem zavolal doktora Blinda. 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 Tak jinak je všechno v nejlepším pořádku. Jinak je všechno v nejlepším pořádku. Pane direktor, právě jsem si říkal, to jsme to chytli, víte. To je fešácký kriminál. Takovej jsme si už dlouho zasloužili. No. Je to pravda, Foši. Takže, co bych vám ještě řekl? Musím ti říct, že to je skutečně fešácký kriminál. Fešácký kriminál. Je tu trochu průvan v ránu, tak ale já to zase vyháním jinou. Musím ti říct, že nikdy nám nebylo tak dobře, jako právě tady. Co to bylo? Něco zvonilo. To byl zvonek. Asi. To bude někdo zvoní. Uvrat. Otevři. A co když tam někdo... Tak se podívej z okna, kdo to je. No, proč takhle ráno přece nám někdo nechodí? Je! Pane direktor, tam jsou dvě ženský. Takhle ráno a uvrat. Že dvě dámy? No, já nevím, jestli dvě, protože já špatně v poslední době vidím. Možná, že tam jenom jedna rychle mění místo, ale... Já to. Jedna, dvě, tři, čtyři. No, dvě jsou tam. No, mám jí otevřít? Ne. Ne, co by tady taky dělali? Ve vězení takhle ráno, ženský. Ne, vlastně pustí. Já je sem pustím, a jistě. Alebo ne, nepustit. Já je sem nepustím, co by tady dělali? Ne. Když jsou pěkný, štíhlý, baculatý. Co? Já. Pěkný, štíhlý, baculatý. Zvlášť ta jedna. Ne. Jo. No tak přece nenecháš ty dámy čekat. No, já už běžím. Rychle, rychle, no. Otevř. Asi nám něco chybí. Zatrpená věc. Kdo by to asi tak mohl být, že by přece jenom... Pane direktor, tak jsem to správně spočítal. Jsou dvě ty ženský, ale to jsou křepeličky. Mladý a pěkný, ale hlavně hledají nějakého Chevalier Jardina. Škoda. Chevalier Chagrin. Chagrin, Jardin, něco tak. Tak jsem řekl, že bohužel někdo takovýho jména se tady nevyskytuje. Tati, je náš pan Chevalier. Ano, takže nám vlastně dobře poradil pan doktor Falke. Olgo, Ido, dámy. Pěkně vás vítám. Proši, nech nás laskavě o samotě. Proši, no tak prosím, posaďte se, milé dámy. Jako doma, jako doma. Šamre. Oh, pardon. Naše návštěva vás jistě překvapila. Ale velice příjemně, dámy, velice příjemně. Já jsem hlavně netušil, že tak brzy po ránu se opět uvidíme. No, tak my jsme k vám přišli ze velikou prosbou. S jakou? Když jste se tak zajímal... O mou sestrou. Tiše, čím mohu sloužit, čím? Já se vám totiž musím k něčemu přiznat. K čemu? Že já nejsem, totiž ještě no, nejsem. Tak moje sestra chce říct, že není žádná umělkyně. No co není, může být. No právě. Dobře. Právě, to si má sestra myslí tak, já. Proto jde za vámi, že vy, ale takový velký pán, kdybyste za mě ztratil slovíčku. No. Kde? Kam? No, sestra by totiž ráda k divadlu. Ona aha. Je zatím komornou. Zatím u pana Eisensteina. Prosím, vy jste komornou u pana Eisensteina? Ano. Toho, co sedí tady ve vězení? Ano. Ano, on sedí. Tady on sedí. Vy jste ho přišel navštívit?
Jo, tedy vlastně ne, já tady mám úplně jinou práci. Tak vy jste jenom komornou, slečno Olgo. Adel, prosím Adel, ale kdyby se vám Adela nelíbila, říkejte mi klidně andílku, jako včera v noci, když jste mě líbila. Ale tak tiše dámy, no. A co pro vás tedy mohu udělat andělko, Adelko? Já bych se totiž ráda připravila. Na já. Divadelní bránu. Že jim přitom budete nápomocí. No velice. Mě taky připravoval jeden velice hodný starší pán. Ale tak dámy, dobře. No ale jste přece jenom komornou, kdo mi zaručí, že máte talent. Já? Vy. Já vám to předvedu. No. Nosi jak chudobka roste, tu nevinnost ve tváři mám a něžně si s panenkou hrám. A když pak přijde mladý hoch, jenž lásku mu vzbudit by moh, sklopím stydlivě zrak, k tomu zrudnu jak bak a šátek žmu. Thank you.
Řeknu vám, že je vás na umělkyni škoda. Takomornou škoda. To víte, že ano. Pane Ševaliere, za tu umělkyni. To víte, že ano. Samozřejmě, že se vynasnažím, jenom bych velice rád... Co? O, dá mi prominu? Promiňte. Jde... Pardon. Idu. Pane direktor, už jen zase někdo lezal, je to chlap. Ja! Smarký, smarký. Mám ho pustit? Ne, nepustím. Mám ho nepustíme. Nebo vlastně ano. Proč? Ne. Ne. Já ho pustím sám, prosím tě. Zatím běž a uklič ty dámy. Tady máte klíče, já je uklidím. Víte co? Já je dám do trojky, ne? Tu mám volnou, co? Dej do trojky. A mám je zavřít, jo? Jo, pojď. Šepeličky, vy jste mě spletli s tím Chardinem. Chardin? Pojďte, já vás zavedu jinam, já vás dám do trojky. To je váš přijímací salon. No, dá se to tak říct, je to přijímací salon, který přijímá, už ta se nevydává. Pojďte, Šepeličky. Jo, ne, budeme jí nudy. Pojďte, budeme za tam. Tak, tam se vám bude líbit. Ano, víš. No. Chevaliere. Markýzi, no, co jsi tady? Pojď dál. No, pojď. Ale co ty tady? Pojď. No já... Já jsem z údivu. No, teda přilavice. Jaký máš život a budič? Posluš si jako doma, jako doma. Já tady vlastně jako doma jsem. Ty, no, kdybych to řekl já, byla by to jiná. To, co si provedl, že ty tady zavřeli? Ale mě nezavřeli. Tak co tady probovat dělat, že Chevalier? Mezi námi. Já nejsem žádný Chevalier Chagrin, ale Frank, ředitel této věznice. Teda napad, ale z mě se mnou nedoběhneš. Ty mi nevěříš? Na to letím, ale tím bratřičku. Tak já tě přesvědčím. Pojď. Proč? Naši je zvoní, pane direktor, kam ty jsem tam fou? Proč? Chop se tady, pana Markýze! Chop se ho! Co myslíte vážně, pane direktor? Jo, no prosím. Mám ho vzít ručně, nebo mám dát náramky? Jak chceš, Froši, jak chceš třeba s náramkama. Dost! Froši, to byl jenom takový žertík. Já si žertoval, mám jich skoro zbavit. Tak co, už mi věříš? No teda, to jsi mi dokázal náramně, názorně. A nehněváš se, že jsem použil takové drastické metody? No nehněval, něco bych se nehněval. Máš plné právo dát mě zavřít. Počkej, tomu nerozumím, Markýzi. To Markýze se můžeš odpustit. Zrovna jako Markýze jako ty Chevalier. Ne. Ano, jmenuji se Eisenstein Gabriel. Přicházím si odsedět svých 8 dní a 9 nocí. Tak buď tak laskav, bratřičku, a vychraž mi nějakou nobl z paraci. No to je dobré, já vím, ty mi to chceš oplatit, jenomže tentokrát ti to nevyšlo. To nevyšlo, a proč ne? Jako jsem ti dokázal, že já jsem Frank, ředitel věznice, tak ti taky můžu dokázat, že ty nejsi žádný Eisenstein. Co to už toho nech? Já nejsem Eisenstein? Ne. No tak na ten důkaz jsem náramně zvědavý. Já jsem pana Eisensteina totiž včera večer osobně zatkl. Ty, včera večer? Včera večer po 9. v jeho bytě. Byl doma? Byl doma, v županu se svou paní. Županova, svoupa. No, a kdyby si viděl, jak něžně, ale opravdu něžně se loučili, s takovým něžným loučením jsem se ještě ve své praxi nesetkal. To není možné. No to není. A kde je ten Eisenstein teď? Sedí na 12.
To chlapa musím okamžitě vidět. Bohužel, bratříčku, to nejde. Bez povolení k vězňům nikdo nesmí. Bezpo, já budu potřebovat povolení na to, abych dal sám sobě pár facek. Počkej. Co je? Pane Hrýho, můžu před ním? Samozřejmě, co je? Koukám, tam stojí zase nějaká ženská. Ženská, a jak? Co to je dneska za den? Jak vypadá? No, tak ženská. Tak já klíčovou dírku moc neviděl. Tak jsem si udělal takovou štvírku a je taková. No, štíla je šlank a v obličeji jsem taky neviděl, protože má takový firhaňky nebo co. Jaké? To takový nepohledný sestřik. Závoj? Závoj sestřik. Dáma se závoj. To je dneska den, co se tak divíte. Okamžik. To není ani první, počkej, ani poslední. Počkej. Pane, to je dneska den. Víte, ono, někdo si myslí dozorce, ale já musím mít kebuli. Tam jsem koho strčil, kolik se mi jich tam vejde. Ovšem, když přijme ještě tu dotu, tak já už nevím, kam jich dám. To má si těžký. I když bych dal do laboratoře mezi brambory. No. Ale... Co? Já nevím, jak to toho. Zase už někdo zvoní. Tak to bude zase možná nějaká ženská. Posledně to víte, že mi tohle to začíná bavit. Já jako víc možná, jak ta slivovice, i když se jí neříkám. Já se na to podívám. Já snažím všechny jedných předmět a pak... To je situace, to je teda to snad... No tak to je... Tak včera večer u mě v bytě zatkli nějakého Eisensteina. A já, Eisenstein, se teď na toho Eisensteina, který za mě sedí, nesmím podívat. Situace teda, to je situace. Prosím, jdete dost pozdě, ale já vám, počkejte, to si všimejte, já vám zavolám pana Eisensteina. Žádný pr, já ho zavolám, protože už mám i direktivy. Tady zatím si někam sedněte. Proč jde pro vás, když jste tu? Já se totiž očividně nejenom tu, ale i tam, co tady děláte, vy babrale? Mně se ptáte, sám jste si mě dal zavolat. Já jsem si vás dal zavolat, já. Říkali, že mě volá pan Eisenstein. Ano, aha, to bude asi ten, no, já mám nápad. Dejte se ty brýle. Ne. Tu paroku, ten kabát. Dejte to sem, na nic se neptejte, dejte to sem. Vy jste to je možné, že jsem se, dejte to sem. Zemrajte se. Bla. Už to je. Bla, jsem se nemohl odporovat. Tady ne. To jsem. Tady ne. Máte pravdu, jděte vedle, nebo můžem si jít. Tam. Já ne. Tak pojď poslouchat, nebo ne. Tak jdi tam. Tak, pojďte, dvanáctko. Tak vám vedu vězně Eisensteina, pane doktore. Ale vždyť tu nikdo není. No, to není možný. Kdo by mě poslal? Vždyť jsem tady s nima. Já teď nevím. Ta slivovice. Já bych s tím asi měl přestat. Ale stejně já se podívám. Počkejte tady, nehýbejte se, dvanáctko. Pane doktore! To přece není možný. Pane doktore! Musím říct, že už mě to dobrodružství začíná nutně otravovat. Už je bílý den a po mně neštěkne ani pes. A přece, vy jste na mě nezapomněla, přicházíte mi otevřít brány mého žaláře. Můj anděli. Staňte a poslouchejte, vy musíte okamžitě odtud. Že musím, já chci okamžitě odtud. Můj muž se tady může každou chvíli objevit a nesmí vás tady zastihnout. A hlavně ne v tom županu. On se o něj tak bojí, nebojte se, já mu nic neudělám. Tady je ta nevěrnice a s ním teď si všecko vyšetřím. Tak jsem ho bohužel. To vidíte, že je tady. Mě už to jde opravdu asi na mozek. Tak jsem vám tady přived, pane doktore, vězně Eisensteina. Koukám, ten už tady má ženskou návštěvu, panečku, to je fešácký kriminál, to je málo platný. Tady se dějou věci, co? Tak co jste mi chtěli říct?
hlavat se točím. Snad zůstanu klidený, jak všecko to skončí a budu k ním vlídný. Už v mamě ti lovím, takž pravdu se dovím, co všecko mu povím, a všecko jim povím. No tak je to tak, že přece snad muž a snad ještě máš. To je, když vy přece jste muž. Teď prosím vás, ten přímacelý, vy stručně mi pravějte. Však úzkostlivě přitom bejte, nic vám jste mi nesmlčeli. Je zvláštní vzračlivý, že to uvidíte sám. A nepodoben ví, že to zla přísahám. Tak mluvte, já to do zápisu dám. Chci vědět, jak vás hájit mám. Včera večer zvláštní jsem dobrodružství měl. Já omylem byl začen a noci odseděl. Jen proto, že s tou dámou jsem klidně večeřel. Rest byl to mírný dost za vaši hanebnost. Vy nemáte to hodnotit, vy radu máte najít. Pardon, já chci se omluvit, to soudce s ním je zvedlcit. A překvapím vás ještě tím, jak dobře umím hajit. No doktore, co tohle je, co chcete s tím zrušením? Jeklid je vlid na srostný zbyt, vždyť velkým zrušením se všecko dá ukazit. Vše bylo souhra náhod, nic nestalo se dál. Mně však byl tento případ zle zkompromitoval. Můj muž by nechtěl věřit, snad rozvést by se dal. A dobře ubožák by přitom udělal. Vy nemáte to hodnotit, vy radu máte najít. Pardon, já chci se omluvit, to soudce s tím je smrnacit. Však překvapím vás ještě tím, jak dobře umím hájit. No doktore, co tohle je, co chcete s tím zrušením? Jen klid, nezlostným být, vždyť velkým zrušením se všecko dá odnazit. Teď račte mi už bez oklík vše do detailu říct. A prosím pěkně na pontík, víc nestalo se nic. Jak divné otázky to jsou, to jsou. Jen račte mi teď říct, zda nestalo se nic. No jak řeči to vezmu, co chce ty tato otázku. Jen řekněte mi prosím, zda nestalo se nic. Já všecko zvědět musím. Všecko vědět musí. A proč? A proč? A proč? Vy zřejmě sympatie své jste popřál straně proti mne. A proto chci vám říci, že mě tvor jeden manžel můj. Vždyť on se prosím stůj, co stůj, chtěl zbavit ženy milující. A snažil se noc celičko se společností pochybnou. Já mu dole tu zalety spřádat však Shut up!
pak ošim vince vyškrávat a pak ho rozhodžádat, ho rozhodce škádat. Pak ošim vince vyškrávat a pak ho rozhodce škádat. Když už všechno víte teď, dejte nám svou odpověď. Poraďte nám prostředek, aby nám to manžel spolk, aby skočil na ten špek. Teď dosti chyš, co to má být? Pojď se stříliš, co to má být? Poraďte vysvětlit. Teď dosti je konec šertu, je čas se hrůzou chvět. Teď rád se krutě strestám, já sám jsem Eisenstein. On sám je Eisenstein. On sám je Eisenstein. Já přiznávám, že byl jsem ale nevěrný jsem nebyl, ale ty se zjistě provil a víc než já. Přiznávám, chceš něco vyčítat. Ty si dovoluješ obviňovat mě z nevěry. Ačkoliv já moc dobře vím, kolik uhodilo. Moje hodinky. Nechcete mi spočítat tep, pane Markýzi? Uherská hraběnka, já vrták. Tak vy jste pan Eisenstein. Ano. Já jsem Eisenstein Gabriel. Právoplatný majitel této turecké ženy a tohoto županu! Pomoc! Obojí! Obojí vám s radostí! S radostí vám! Obojí, prosím, běžte, vrát! Ne! Člověk, jo! Já! On mě kopl první, ale já ho... Ne! Výborně, výborně. Vidím, že se všichni se všemi už poznali. Co jste to provedl, pane doktore? Pravý pan Eisenstein se nemůže dočkat, až bude pod zámkem místo mne. Nikdy nejsem žádný Eisenstein! Je mi velice líto, Matříčku, ale musím tě požádat, aby ses odebral na číslo 12. Kam patříš? O vaši ženu ani o váš župan si nemusíte dělat starosti, obojí dopravím v pořádku domů. Přece nemůžu jít sedět, co pak to nechápeš, co to nevidíš? Jen velice nerad bych zavolal Froše. No Froš, pane řediteli, ty vaše konopníčky, ty se vybarvili, to byste měli slyšet, jaký mi dávají slova. A vylomilej zámek u celý, máme po trojce. No, pro Krista, pána, na ty dámy jsem úplně zapomněl. To bylo hanebno, ten idiot, dámy, prosím, laskavé, prominuť, to zavinili všecko tady ten osel Froš. Pane řediteli, vy jste mě říkal, bych netamžel. Pojď. Jste ředitel. To je nám ředitel tohle. A tak se má tam žel. Ředitel věznice. Ano, ředitel této věznice. A proto se vás, milé dámy, tážit. Znáte tady toho pána? Ne! Ano, to je můj milost pán Eisenstein. Milost paní. Tak co? Kej, že bys věřil nějaké komorné? Co? Tak v tom případě musíme zavolat další světky. Ano, světky. Co to je? Svoračte! Takovej chvíli. To jsme tady ještě neměli. A jako na smůlu máme všechny celý plný. Ale to bych
věděl rád, jak se to všechno mohlo stát, kdo mi vzal můj klid a mír. Já s Kubou se netopír, tak se pomstil netopír. Kubou se pomstil netopír, ten zase zvát a zrušil mír. Kubou se netopír, to měký se neměl paměti. Řekni pravdu, žádnou lež. Jednoduché všechno jest, za tvůj sprým tě stihlstí. A my všichni hráli tež. A pan Prince. Já hrál jsem tež. A Adéla. Hrála tež. A Filipa. Hraná ležita. Šupan nebyl můj. Rekvizita. Hvala Bohu, že má žena podvádět mě nechtěla. Tím je ta věc vyřešena. I když ne tak docela, lež zachovejme v míru, dobral by mu tu víru. Zůstaňte tu ve vazbě, a já jak váš otec příště dám vás školit pro jeviště. Já, co znám mecenáš, pěstit budu talent váš. Já totiž se vždy řídím jen tím, co chci sám. O totiž se vždy řídím jen tím, co chci sám. Rosalindo, odpust svému věrnému Gabrielovi. Věř, že to všechno zavinilo jenom to zpropadené víno. Mobilu lartek s odry, tralalalalalalala. Mimo šaky s rodry, tralalalalalala. Ať někde rodí oni, to pití nepřehání. To si hodí o Bůže, co to z nebe nebude. Buď strach, buď strach, nepřišli spad vínu. Však máš mi se moc činu, pak pozruška za mělu. Buď strach, buď strach.